Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky. No a v dnešním videjku zdravím Áďu, zdravím Kiki, zdravím Andulku, zdravím Sophie, zdravím Anis a zdravím Joffy. No a teď už se vrhneme na to, co je dneska nového. Tak, jako první tady máme remakenutý šampionát ve Veildale. Já doufám, že bude fungovat stejně tak jako ty ostatní remakenutý šampionáty, že si ho budeme moct cvičně zajet. Jdeme se podívat, kde šampionát je. OK, takže takhle vypadá starý místo šampionátu. Šampionát je přesunut. Je to takový strašně nezvyklý, že tady není šampionát. Pojďme se podívat na mapu. Aha, počkat, vykřičníček je tamhle tím směrem. A je, tak teď jsem tady málem ujela Nině a zdravím Ninu. Jsem jí tady chudák málem ujela, tyjo. Bez pozdravu na hulváta. Jo, tady je. O můj bože, aha, tak tyjo, já jsem ho čekala třeba jako na druhé straně za vodou, ale toto vypadá zajímavě. Jo, tady zdravím Magdalenu. A Ježíš, proč... Halo, můžeš mi laskavě napsat to hi? Ah, dobrý. Tak, tam máme veterináře, ten nás asi moc nezajímá, koníka mám spokojenýho, šťastnýho. Tady máme teda obchůdek s krmivem, klasika, storage. Je zajímavý, že hnedka naproti máme jeden storage, máme dva storage vedle sebe. A tady zdravím ještě Tildu. No a tady teda máme obchůdek, protože šampionát nepřišel jenom tak. Stejně jako u ostatních šampionátů přišly k ním i setíky, takže se na ně podíváme. Setík, já jsem ho viděla v news, vypadá naprosto luxusně. Strašně se mi líbí tady ten top, je to fakt moc pěkný. A i barevně se mi to teda upřímně líbí, takže to je bomba. Jsou topoví, všechny dva, to zní logicky. Oba dva sety jsou, počkat. Tak počkat, takže topy jsou topoví, uzdy jsou topoví, sedla jsou topoví, ale tahle ta dečka je netopová. OK, nevím, jaký důvod má to, že jako jediná ze všech těch věcí, jedna ze dvou deček nemá staty, ale OK, dobře, nechápu. Pojďme se podívat na ten šampík tady. Co to má ten kůň na očích? Počkat, ne, v žádném případě ještě nechci jet šampionát. Mě strašně zajímá, co to má ten kůň pro boha živýho za brýle. Tady ještě se jednou vzepnu. A já vůbec nevím, koho jsem už zdravila a koho ne, ale myslím si, že všechny tři slečny jsem tady zdravila, takže doufám, že je to všechno v pořádku. Tak, pokecáme z Rory a jdeme se podívat. No to je strašný, ty brýličky. Ježíš, chudák koně, však nemůže nic vidět. No. Tak, hele, 150 zkušeností projezdce se vždycky hodí. Jedeme si to teda tady s Tildou projet. Tak. OK, tady půjdeme přes vodu. Já už vidím, jak se tam budeme topit zase. Tady je urychlovák. Ježiš, tu prší. OK. Minule jsem četla někde nějaký komentáře. Myslím, že na Facebooku. Je. Ježiš, tu jsou nějaký... Oh, můj bože, aha, tady se tomu asi bude muset vyhybat, to asi zpomaluje, předpokládám. Jsem viděla na Facebooku v komentářích, že někdo z hráčů prosil co nejméně urychlováků, takže ten asi nadšený nebude, protože toto už je třetí urychlovák. Ježiš, tady jsou nějaký...
O můj bože, ježiš, to klouže zase, pane bože, no ty vado. No to počkat, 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 to je, jako je to hustý, ale je to zrádný. OK. Tyjo, vypadá to hodně zajímavě. Dobrý, dobrý, žijeme. Vypadá to hodně zajímavě a já nevím kam. Ježiš, tamhle, o můj bože. OK, dobře, to jsem přesně čekala, no. Dobrý vědět, že se teda tady zatáčí, úplně mě to... já jsem z toho nevšimla. Ježíš, prosím vás, pomoc, toto už, já už jsem o to moc stará, moje reflexy. Ne, ježíš, toto než si zvyknu. Ty brďo, to bude mazec. O můj bože. Ty tady je, ale tady je naseto těch urychlováků. Ten človíček, co to psal tam na Facebooku, tak bude fakt jako nešťastný, protože toto je jeden velký urychlovák, tenhle šamp, což jako není upřímně komfortní ani mě. Jsou v zatáčkách, což je docela takový pitomý míst. O můj bože, ještě klouzačky. Ty vogo. Ty srnky, ty zvířátka se mi tady třeba strašně líbí. To je hezký. A mrzí mě, že to třeba není jako normálně součástí toho lesa, protože prostě je to les. A já bych tu jako chtěla zvířátka. A takhle jako čistě jenom v šampionátu je to takový, že no, jako je to hezký, ale zároveň je to smutný, že prostě celkově v tom šampionátu ty zvířátka nejsou. Teda celkově v tom lese, ne v šampionátu, v lese. Tak jo, to by byl teda šampionát. O, můj bože, děkuju. Jo, prosím tě, nezraň se. Tak. O, levílek, gratulace. Tak. A já teda tady takhle zamávám na rozloučenou. Za mě osobně šampionát hezky propracovaný, ale těch urychlováků je na můj vkus strašně moc. Vůbec se mi nelíbí, že jsou v zatáčkách. Vůbec, ale ani trochu, ale no já nevím, tady to mě dost jako zklamalo, to množství těch urychlováků, protože fakt není to úplně můj šálek kávy. Takhle v tom Moorlandu a v té Pintě je to ještě takový OK, ale tady je to strašně připlácený tím, takže nevím, zda toto bude můj oblíbený šampionát. Co se mi líbí je, jak tam tečou to bláto prostě, jak to tam klouže a to je takový jako zajímavý zpestření, hrozně se mi líbí, jak na tom plujou ty klády, to je fakt jako bomba. Ale to je asi tak jako celý, no. Každopádně není to jenom o šampionátu dneska. Teďkon se přesuneme do Moorlandu. Tak, v Moorlandu máme v bonus shopu novou položku. Opět připomínám pro třeba nově příchozí na můj kanál. Bonus shop je obchod, který se vám zpřístupní zakoupením toho jednorázového Star Ridera, toho nejdražšího. Co nám dneska v bonus shopu přibylo nového? Kaťata. Tak ale musím říct, počkat, já to přiblížím, že ty kaťata jsou hodně povedený. Líbí se mi. Trošku mě mrzí, že když to přiblíží, jak je taková ta kytička taková jako rozpixelená, taková jako nevím, ale jsou strašně pěkný. Líbí se mi i ta barevná kombinace. Ta růžová není až jako taková ta hnusná růžová křiklavá a je jí tam jako jenom lehce, takže mě se líbí, za mě jsou super. Jsou i topový, takže na šampionáty si je můžete úplně v pohodě nosit. Stále ale ještě nekončíme. Máme tady nějaké další funkce ve hře, které já vám asi budu číst, já jsem se nepřepisovala, protože toho bylo víc a já jsem byla líná, takže já vám to budu číst, tak jak je to v news přeloženo překladačem, případně to tam když tak nějak jako svýma slovama upravím, když to bude fakt jako pitomně znít ta věta. Hádáme, že nikdo nechce čekat na pokračování ve svých dobrodružstvích. Funkci zůstat přes noc pomalu odstraňujeme. Nebudete muset platit poplatek za Starcoins nebo čekat na nový den, abyste mohli pokračovat v hraní časově zamčených úkolů. Budeme aktualizovat questy v dávkách.
Takže odteď by veškerý vlastně hodinky ve hře nad questama měly zmizet. A tady se někdo vzpíná. Zdravím, Anabel. Já se schválně podívám takhle do těch ikonek na mapě, ale Daily Blocker tady zůstal, takže nevím, zda tam, já nevím, jestli zda ta funkce zůstat přes noc, která je zadarmo, protože oni píšou pomalu odstraňujeme. Takže jestli teprve odstranili poplatek a potom třeba jako do budoucna odstraní i ten Daily Blocker, těžko říct, to nezjistím aktuálně, protože musela bych jít k Danielce na účet a udělat tam nějaký questy, jestli se mi ten Daily Blocker objeví nebo neobjeví, tam je chudáček človíček si rozsekal úplně na skále. Každopádně takhle tohle to píšou v news. Tak, má to ale pokračování. Když už jsme u čekání, načítací lišta má nyní funkci minihry. Stiskněte mezerník ve správný čas, vyhrajte hru a okamžitě načtete další krok vašeho úkolu. Takže už vlastně přišlo, teda teďkon v tuto chvíli, ten skip takový, těch loadingů prostřednictvím miniher. To si taky nepředvedeme, protože nevím teďkon vůbec, co by, nevím, kde by se dalo cokoliv udělat, kde by byl loading, takže bohužel to tady jenom přečtu. Potom tady máme, že mobilní hráči jsou nyní vyzváni, aby si vybrali, které ovládání chtějí pro svou hru používat. Tlačítka nebo joystick. Toto se objeví pro nové hráče, když se učí jezdit na koni. Tato volba se pak mezi relacemi uloží, ale lze ji později změnit v nabídce nastavení. Takže tady to se týká hlavně mobilních nebo tabletových hráčů, což já teda rozhodně nejsem. No a poslední, co tu je, okno nákupu koně dostalo vizuální vylepšení, aby bylo snažší vidět krásné barvy srsti každého koně. Na to se rozhodně podíváme, protože dále tady navazuje novinka, na kterou se podíváme a tam se potom k tomuhle okýnku vrátíme. Protože tu máme opět koně v pohybu. Tak, podle toho, co píší, tak se několik koní z Fort Pinty přestěhovalo do Moorlandu, kde bude pro nové hráče snaží nějakého toho nového koníka najít, což je fajn. Nikdy by mě nenapadlo, že by třeba se to mohlo dít, protože já třeba když jsem začínala, tak já jsem na jeden šup, na jeden hlt prostě udělala všechny Star Rider questy, jo. A tím pádem mě to zavedlo do Pinty, kde už jsem koníky našla. Ale stalo se mi nedávno, že nějaký začátečník se ptal, kde si může pořídit koníky bez Star Rideru. Takže teďkon vlastně díky tomu už jakoby tady těm dotazům předejdou a koníky najdou vlastně s nás. My se na koníky, kteří byli přesunuti do Moorlandu, samozřejmě podíváme, ale ještě si tady přečtu, co tady píšou dál. Každý nový kůň bude mít k dispozici jeden kabát v Moorlandu místo ve Fort Pintě. OK. Toto místo není trvalé. Pracujeme na tom, abychom těmto koním postavili ještě lepší domov v Moorlandu, ale nemůžeme říct, kdy bude stavba dokončena. OK, takže tady teďkon, až se na ně půjdeme podívat, budou stát dočasně a budou jim pracovat na nějakým trvalým místečku tady v Moorlandu. Já jsem strašně zvědavá, kde to místečko bude. Schválně napište do komentáře, kde si myslíte vy, že by tihleti koníci byli, anebo kde by se vám líbilo, aby byli. No, a pak tady máme ještě jednu větu. Mezitím Jorvik Ponies a Haflingeři využili přesunu a usadili se ve Fort Pintě. OK, hele, půjdeme se podívat i do té Fort Pinty, ať si to prohlídneme. Každopádně tady to je z news všechno, nic víc už tu není, takže my se půjdeme podívat na ty koníky v Moorlandu. Tady by... A počkat, oni jsou tady. Či? Aha, počkat tady, že by byl... A fakt... Aha, ale to není špatný místo, jakože... To není špatný místo, jako já bych je tady klidně trvale asi i nechala. Vůbec jako mě nenapadlo třeba tady tyhle to místo. OK, takže máme tu teda tyhle ty koníky. Oh, ono to je modré. Ono to je modré. Aha,
Och, toto je taky modré. Ježíš, počkat, a proč je to modré? Proč to, čemu vadilo tam to, že bylo šedý? OK, no dobře, takže tady ty koníky máte vlastně jako nestar rideři, kteří ještě třeba mají zamčenou pintu zpřístupněný. Tady ty koníky si můžete koupit. Já si myslím, že to je zrovna jako hezký výběr. Podívejte se, jak se tam je ten zubí. No, toho si prostě musíte koupit. Jo, takže oni dali, OK, oni dali haflingy a ty poníčky sem. Já se ještě podívám dolů na molo, jestli ta odporná loď, na který ti poníci byli, zmizela, protože ta byla fakt šeredná. Ne, loď tu zůstala. A strašně by mě zajímalo, co teď bude s takovýma těma questama, protože já si pamatuju, že se pro Jamese fotili tady ti poníci. Jestli budeme fotit jakoby takhle tady ty bobky, který tu ti koníci zanechali, nebo jestli nějak jako upravili ty questy. A ta meslečna se jde taky podívat, jak to tady vypadá. Jestli ty questy upravili a teď ty fotky budeme fotit nahoře. No, ale protože jsme si neprohlídli pořádně vlastně to okno nákupu koně, o kterém jsem tam četla, protože v Moorlandu vlastně byli koníci pouze v jednom zbarvení, tak se podíváme třeba tady na ty koníky. Jo, oni to myslí, jo, takhle. Já už to chápu. Oni jakože dali modrý pozadí, aby byly vidět v té miniatuře ty jejich barvy, ty jejich zbarvení. Tady to mi vadí, jak je rozpixelený. A to jsou jenom ty Dartmoři, paso je zaostřený. Zajímavý, mají rozbitý Dartmory. Každopádně, nevím, tady to si myslím, že je taková docela jako zbytečná, já nevím, zbytečná funkce, protože já by jsem se třeba neřídila takhle těma miniaturama. Já si to překliknu a musím toho koníka vidět takhle a když mi vadí to pozadí, tak si z něj ho prostě takhle vyjedu a toho koníka já si prostě takhle barevně přepíšu a podívám se na něj spíš jako takhle a i si třeba i sesednu, aby jsem ho viděla jakoby víc, jako zblízka. Takže tadyhle ta funkce, já nevím, no, jako přijde mi zbytečná, ale asi třeba to někomu pomůže, těžko říct, třeba si o to hráči psali, netuším. Tak a to by bylo teda všechno z dnešního videjka. Příští týden se můžeme těšit na utrácení, protože přijde do hry teda Francouzák. Kdo by ještě neviděl Francouzáky, tak v outru na konci videa bude karta, kde si je můžete prohlédnout z mojí reakce. A samozřejmě se na ně půjdeme podívat, protože tohleto si nemůžeme nechat ujít. Já se na ně strašně těším, určitě si nějakýho koupíme a prohlídneme. Já se s vámi dneska loučím, bylo strašně fajn vás některý zase vidět po dlouhý době takhle ve hře a v aktulkách. Dneska už to teda nebudu dál zdržovat, pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Když tak si odběry zkontrolujte, YouTube strašně rád maže ty odběry. Já se s vámi dneska loučím, mějte se krásně, užijte si den, ahoj!